Tak toto je vlastně dílčí ukázka, která ale mluví za hodně, ne-li za vše, o naší společnosti. Jo, nejenom, že ty Vánoce my už vlastně ani neumíme pořádně prožít, vlastně vůbec nevíme, proč je slavíme. Vánoce se proměnily v komerční záležitost, jakousi hromadnou výměnu zboží, ze které jsou ještě lidi navíc i vystresováni. Ale vlastně na příkladu, nebo na příkladě těchto ubohých stromků vidíme celý náš vztah k životu a k sobě samým a k blízkým. Tady ten stromek nejenom, že je něco organického, něco živého, něco, co nás radovalo o vánočních svátcích, něco, co jsme ozdobili a čímž jsme ozdobili i svůj příbytek, tak teď jsme to tak jako vyhodili a takhle u těchto kontejnerů. Je to strašně neestetické. Vždyť to se dá nějak rozříznout, rozřezat, rozsekat a třeba i spálit jako dříví nebo odnést někam, kde se to rozloží samo nějak krásně v přírodě. Ne, je to u toho plastu, u té umělé hmoty a působí to strašně deprimujícím dojmem. Vlastně pomalu už se tak začínáme zacházet i se zemřelými lidmi. Vlastně za chvíli to bude vnímáno jako, vlastně už teď je to vnímáno někde více, někde méně jako takový odpad. Za chvíli se budou dávat neboštíci do takových igelitáků, budou vyhazováni a přesně tak se to děje s těmito stromečky. Je to odporná podívaná, každý asi na to najde nějaké výmluvy, ale když už jste si troufili skutečně vzít si živý stromek, porazit ho de facto, abyste ho přinesli do svého příbytku jakožto symbol života, protože je to věčně zelené, není jehličnan, tak proto je to symbol života, který vnášíte do svého domu, tak nakonec potom tak jako, když ho vyždímáte, když se pobavíte, nasytíte se, tak pak to vyhodíte prostě jako odpad. Víte, něco podobného třeba mě teď napadá případ Kambodži, vlastně když zemřel Pol Pot, jejich vůdce, který byl šílený diktátor a zavraždil zvěrským způsobem neuvěřitelné množství svých lidí, tak když Bill Clinton dokonce na něj poslal komando, aby ho zabil, jenomže poslal později, on stačil zemřít sám, tak jeho následovníci ho dali na kapotu auta a zapálili se slovy spálíme jako odpad. Tak zacházíme takto s těmito stromky a vlastně i se vším všudy. Já nevím, jestli je to důvod k zamyšlení, ale nevím, jestli to zabere. Tak aspoň na to poukážu.